Nazdar všichni, já vás vítám u dalšího dílu z No Man's Sky. A my jsme včera, nebo pro mě to bylo včera, jsme skončili vlastně tady u té nákladní havarované lodi. Máme za úkol vlastně nainstalovat hyperpohon a co jsem se teďka díval, je k tomu potřeba několika procesorů, které my neumíme zatím vyrábět, ale můžeme koupit. Takže letíme směrem k vesmírné stanici a já si teďka nejsem úplně jistý, ale nemám dostatečné palivo na to, abych tam vůbec doletěl pomocí pulzního motoru, takže jsme v solidní prdeli. Protože je to hodně, hodně daleko a já nevím, jak ono se to dobíjí, nebo čím se to... Aha! Plnou parou vpřed, kapitáne. Tak. Já si myslím, že ono je potřeba k tomu něco víc než jenom ten samotný kov. Tak to je ideál. To je v klidu. Ono to sice teďka bude trvat nějakou tu půl minutku. Já jsem potom, jak jsem to video zestříhával, tak jsem zjistil vlastně, že ono... To jak tam byl příjezd za minutu a já myslím, že to je jako za minutu na tu vesmírnou stanici, tak ne, ono to bylo za minutu na tu planetu. Ale jako takhle během letu si aspoň můžeme oskenovat tu planetu, co tam je. Ten Dixies Major. No a vlastně my teďka s tím, že nakoupíme kdyby ty věci do toho hyperpohonu, tak potom musíme už jenom zjistit, jak se kraftí temná hmota, což je vlastně součást toho paliva do hyperpohonu a můžeme potom letět kam jenom budeme chtít. Ne, keď se na to potřebujeme více věcí než jenom palivo. Tady se to potom rozděluje i podle barev galaxie, jestli je červená, zelená, modrá. Na to potřebujeme potom speciálně jak kdyby trysky k tomu hyperpohonu, ale to si ukážeme všechno, to je v klidu. Tak. Otoď se. Šup. A na kterou stranu? Tady na tuhle, mám pocit. A já mám pocit, že mám blbý pocit. Ale u toho obchodníka bychom mohli konečně už obchodovat, ne? Jo, koupit starý šrot, koupit. Tady, prodej. Ale já jsem, myslím, prodal ty věci vlastně. Já jsem ty věci prodal, já jsem blbec. Jsem tu šel teďka pes zbytečně. A co můžu od něho koupit? Za závadný kov? Nebo takhle, já nemám žádný závadný kov. To je špatné. A teďka nevím, jestli ono to je myšleno jako ten zrezivělý kov, nebo ne. Protože já jsem od něho nikdy nic nekupoval, nikdy jsem neměl nějakou potřebu jako s ním nějak tradit. Jenom jako prodej čistě. Jinak jsem to všechno právě řešil přes tady ten terminál. A tady je kobalt a tady jsou procesory. Ty vole, to je drahé. To je drahé jak hrom. Tak to jo. To jo, ty srando. Tak, šup, hyperpohon, tak, šup, dáme tam všechno, máme to vyrobené. Já nemůžu dokonce ani tady jako nějak to uskladnit normálním způsobem. Ale my teďka musíme zjistit, jak se dělá ta hmota. Což... bych už jako měl tím pádem umět. A nedá se to třeba koupit? Aha, já se musím vrátit na loď, ono mě to až potom naučí. Vyrobit warp palivo, najdi recept na antihmotu. Tak. Autodiagnostická zpráva, hyperpohon úspěšně nainstalován. Ne bez paliva, logicky. Tak, je kompletní, možná tam venku mezi hvězdami opravdu najdu odpovědi. Ale bez warpových článků se nikam nedostanu, potřebuji najít zdroj antihmoty. Ale by možná bylo nejlepší nejdřív vyletět, což? To by vůbec, ale vůbec nebylo na škodu. Detekováno stopa antihmoty. Šup. Ukaž mi. Kde? Jo, tam mám přímo i šipku, kam mám letět víceméně a čumím tady na to jak puk. Jo, my jsme ještě v blízkosti stanice, takže to nepůjde asi jen tak. Až teď, dobrý. Tak, máme nějakých 25 vteřin, než tam vůbec doletíme, potom ještě než přistaneme.
Ale jako pomalými kroky už se dostáváme víceméně k tomu open worldu. Ono to zatím ještě není jako úplně volné, ten postup tady tou hrou. To až vlastně jak budeme moct cestovat mezi těma galaxiema a tak, takže vlastně tím víceméně potom končí nějaký ten základ a začínají už spíš jako takové ty questy a storyliny a různé hovadiny, prostě už to potom bude víceméně jenom čistě na nás. Tak, máme nějakých 8 vteřin, než tam doletíme. Atmosféra nám dává jako pěkně přes plášť. Přes plášť, Můžeš přistát? Děkuji. Ale sodík. Ten je teďka k prdu. Tak. Jo, my to musíme nejdřív ještě najít. Aha, takže tady zase budu tradat jak Ichtyl. Dobrá tedy. Veď mě, radare. To je nějaký kondenzovaný uhlík po cestě. Pozbíráme, co půjde. Pak, jak toho budeme mít až moc, tak to potom prodáme třeba. Počkej, tady to bude bez tak. To bude ono, tady najdeme antihmotu. Ono, tady najdeme jenom plánek na to, aby jsme ji potom vyrobili a tak. Tak ještě budeme muset možná najít nějaké suroviny a další srandy, ale ono to, myslím, není až zas tak náročné na tu výrobu, takže bych se toho nějak extra nebál. A tady jsou ty vajíčka, co já jsem zmiňoval v tom prvním díle. Jo, šepotající vajíčka. I kdybych měl aspoň zbraň, tak to nějakým způsobem jako zkusím tady rozdmíchat jako nějakou tu vzpouru jejich a tak, ale se mi nechce. Občas tady u těch terminálu jsou takové jako zajímavé hlavolamy, jo, no, jako nikde jsem nezjistil, jakým způsobem to funguje. Že tam jsou třeba tři sady čísel, jo, že třeba 0022 nebo 2200 a různě tak nakombinované a ty mají zjistit nebo zadat jak kdyby tu další kombinaci, co je. Což je někdy obtížné. 16. Tak. Chromatický kov, kondenzovaný uhlík. Říkám, není to nějaké extra drahé, ale já myslím, že my nebudeme cestovat zas až tak často na to, aby jsme to museli vyrábět ve velkém množství. Tak, co? Co dostanu? Dostal jsem sodík. A modul tepelné ochrany, wow. Ty brďo. Ale aby byla sranda, protože já znám jedajské triky, vyletíme si tady nahoru a já vám aspoň ukážu, jak to vypadá. Ti jsou nějací velcí teďka. Jak to vypadá, když někdo rozbije šepotající vejce. Jo, vylezou takové potvory, já nevím ani jak to nazvat, k čemu to přirovnat. Mě napadly kudlanky nejdřív. Ale kudlanky to nejsou vlastně. Já nevím ani, co z nich jako takhle padá. Se bojím, aby náhodou nějaký nevyskočil za mnou nějak, ale oni mi si neskáčou. Ono nějakou chviličku trvá, než oni jako se na mě vyserou a zase zalezou zpátky, nebo jestli zjistí, že já jsem se svým laserem úplně OP jak hovado a nepůjdou teda nakonec po mně. Ale fakt jako nějakou chvilku to trvá, no, než oni se jako sklíní a zalezou zase zpátky. Než jim dojde povrchová stamina, když to tak blbě nazvu. Ale když už jsme tady, tak si aspoň můžem přivolat loď, stejně už mi to píše, Roy ustupuje. No no, jako takhle já nevím, jestli jaký, nebo jaký oni dávají damage a tak, ale nemám v plánu to teďka nějakým způsobem ani testovat, zkoušet nic, takže seru na to radši. Navíc nemám ani pistol, nic. Tak, máme nějaké navigační údaje. Plus nějaké itinanity a teraz si vyrobíme antihmotu a warpový článek, tak. Já už to mám. Ty hro, zpomalená. Vážně to mám teďka? Aha, dobrý. Natankované to mám, nebo nemám, musím to natankovat, tak. Já jsem furt přemýšlel nad tím článkem a nedošlo mi to. Tak, natankované už mám, teďka už fakt doopravdy. A
Vzletni do vesmíru a otestuj mezihvězdné systémy. Takže vyletíme teda vzhůru a najdeme si nějakou planetu. Já vím, jak to funguje, nemusíš mi radit. Tak, najdeme si nějakou planetu, kam bychom mohli letět. Já bych to viděl třeba, tady nikde nejsou třeba k dispozici data. Ale abych teda nějakým způsobem vysvětlil, jak to tady funguje. My máme nějakou vzdálenost, kterou můžeme jako urazit. Máme nějaké palivo a můžeme lítat prostě v nějakém radiusu. Neviditelném, jo, to se rozvíš, že mimo dosah skoku. Jo, můžu tady letět, tady třeba jak jsou ty červené planety, na to potřebujeme, myslím, kadmiový ten, jak se tomu říká. Ne, to není ta červená, nebo tahle? Anomální signál. No to je jedno, prostě tady jsou takovéhle červené planety, na to potřebujeme kadmiový pohon, tady potřebujeme nějaký iridiový pohon, jo, pak tady jsou ještě nějaké další. My momentálně můžeme cestovat jenom tady po těch žlutých srandách. A jelikož jsme na planetě, kde vlastně je rasa Korvaxů, což jsou jak kdyby tací roboti, abych se v tom možná asi udržel a zůstal jak kdyby mezi nima. Takže si vybereme třeba tady tuhle tu soustavu, tady tež poměrně dost planet a odvarpujeme se tam. Ono nevím, jak dlouho se tam budeme varpovat, já nevím, jak rychle se mi to načte při tom natáčení, nestreamování. Ale celkově ono se to, myslím, dokonce generuje, jak kdyby ty světy. Takže ono to nějakou chviličku v hold trvá, no. Ale co jsem třeba hodně byl fascinovaný, že vlastně tady ta hra zabírá 12 giga jenom. A teďka jsem si říkal, jestli oni to mají tak, že prostě nějaký celistvý svět, na kterém jako hrajou všichni, ale každý jak kdyby v tom jiném virtuálním worldu. Nebo jestli se to nějak generuje jako postupem hry a ukládá se to až posléze. Nevím, neskoumal jsem to, nepřišel jsem na to, ale hodně mě aj fascinoval jako multiplayer. V tom, že vlastně já mám svůj save, mám třeba rozjetý stejný svět, jakože třeba začnu hrát s kamošem. Oba dva máme prostě stejný svět, logicky, že? A každý máme vlastní save. A já můžu hrát offline a on se potom... A já se na něho třeba potom připojím a mám svůj postup a jeho postup. Jo, a třeba vypnu to, on bude hrát dál, pak se bude chtít připojit na mě, má svůj postup uložený, furt v něm pokračuje a já jsem na svém postupu. Prostě, wow, líbí se mi to. Nebo takhle, já jsem buď asi troglodit a nikdy jsem tady tohle u žádné hry nezaznamenal až teďka u té. Ale prostě já jsem tady tím fascinovaný. Tak, detekován zdroj paliva. Co tady máme? Měď, uran, magnetizovaný ferit. Máme tady dokonce i nějaké obláčky. Trošku se jich bojím. Tak a teďka my si tady rozbijeme nějaké ty asteroidy s tritiem. A vydáme se teda za tím signálem. Tak. To je nějaké rudé ta planeta, ne? Tady je nějaké tyhle, že za hodinu tam budu. Ale jako jaký zdroj paliva? Jakého? Teď já mám jako víceméně... Sorry. Víceméně jako palivo teďka aj věci na to. Postupujte podle automatického navádění hvězdné lodi. Tak šup. Ukaž mi zázraky téhle planety, jestli ještě můžu oskenovat, stihnu to. Měď, parafinium, magnetizovaný ferit. To je zase nějaká nehostinná sračka ta planeta tady toto. Zase tady budu muset bojovat o život. Ach jo, nemám štěstí. Tady dokonce něco je nějaká. Ne, to jsou možná stromy. Tak, ukaž mi, co tady hledáme. Zase budu muset hledat nějaký zdroj signálu bez tak a To je nějaké unavné, mi přijde ten začátek, jak jsem to hrál prvně, tak mě to teda bavilo víc. Jo, dokonce 300 metrů, ty vole. Feritový prach, jo. Nevypadá to jenom čistě na feritový prach. Vypadá, že tady toho je mnohem víc. No, nebudu tu zkoumat planetu, co na sobě má a nemá. Možná jenom rozbiju tady strom.
Tak ne. Co mi to napíše, když já teďka bych začal ničit? Jo, že tam je uhlík a kyslík dokonce k tomu. Dobře, natěžím si jeden strom. Šup a jedem. Odum dál. Já zase nevím ani, co mám hledat, jestli to je jenom nějaká kapsle, nebo... Ale jdu víceméně ve správném směru, takže to je dobrý. Tady toto jsou tež nějaké žahavé ty potvory, že když kolem toho člověk projde, tak dostane přes hubu. Hele, kámen se slovem. A milník k tomu, wow, ty brďo, daří se fajně. Procestoval 15 kilometrů, třeba. Nauč mě slovo. Naučili jsme se slovo na. Můžeme to třeba využít ve větě na a běž do piče. Třeba. Tak. Dej mi pokoj. Samozřejmě nebudu zbytečně vulgární, tohle měl být jenom pokus o vtip. Ale co mě tady furt všichni koušou? Já vím, že jsem sladký jak na kousnutí, ale mě to vadí. Jdu vůbec správným směrem? Aha. Dobře. Teďka zjistíme, že my jsme ti vyvolení. Že nám patří svět, to my se dotkneme slunce. To znělo jak z nějakého béčkového sci-fi filmu, tyjo. Ale aspoň je tady pěkná zásoba slov, takže... Vím, naučil jsem se mluvit více jazykama, nebo umím mluvit více slovy než jenom na a výzkum a tak dále. Tak, tato struktura se nepodobá ničemu, s čím jsem se dosud na své cestě setkal. No tak, jelikož cestujeme asi nějak hodinu a půl, tak je jasné, že se nemohl setkat s hodně věcma. Jak se dívám, v hlavě se mi tvoří slova, podivný útržek přerušované řeči. Je to cestovatel? Je to přítel? Já jsem přítel všech. Říkají mi kamarád. Ty asi půl ze sebe také hovnat, že to není normální. To vytváří další otázku. Je to první? Je to poslední? Já jsem poslední. Nevím, jak se mnou mluví. Nevím, jak se mnou mluví. Aha, dobré, já neumím asi ani už číst. Tento monolit je prastarý a já se nemohu bránit pocitu, že tyto otázky pokládal už mnohokrát. Proto jsem já ten poslední, kdo se ho ptá. Tak, viděli karmínové oko? Vidělo oko, oko je vidělo oba. OK. Pravděpodobnost anomálie překračuje bezpečnostní parametry. Najdi nás, cestovateli, najdi nás. Dostali jsme warpový článek, juhu. Tak, najdi tajemného posla, vydej se do vesmíru. Tak, to je právě teďka ta část, kdy my vlastně zjistíme, jak funguje anomálie, že my si vlastně můžeme přivolat. Zjistíme, že tam je strašně hodně fajn věcí a odevírá nám to strašně velké množství jako dalších věcí na stavění, vylepšování. Kurňa, došlo mi palivo. Tak, ale máme uran. Dáme tam uran. Když tam dáváš benzín? Jasné, lepší, rychlejší. No, to je jedno. Prostě teďka budeme moct jak kdyby potkávat jiné hráče, kochat se jejíma loděma, jejich loděma a tak dále. Tak, pomocí tabu otevři inventář. Proč mi brní telefon? Tak, teď si můžeme nainstalovat tady tuhle tu srandu. Nevím, k čemu mi to je. A můžeme si teď. WTF? Dneska je pro změnu aktivaci mise. A
Archiv základního počítače, prozkoumat ob soustavu, cože? Najděte svého dobrodince. OK. Já už jsem jednoho našel, ty vole. No počkat, já jsem teďka lehce zmaten. Tak si vezmeme tuhle tu misi. Objevené planety. To je jedna. To je druhá. Tak asi nic, já jsem asi špatně. Ještě tu je třetí. Já jsem teďka trošku confused, no, nebudu lhát. Měď, zlato a kobalt, to je fajná planetka. Tady toto je. Měď, parafinem, sodík. Ale jako upřímně řečeno, já jsem fakt teďka trošku zmatený, ty. Nemám já se třeba dostat náhodou domů? Jen tak, jako ze srandy? Ne, jako fakt, já jsem teďka hodně zmatený. Hele, tady ta planeta roztříštěná neukazuje žádné známky jako nějakého keklu, takže se vydáme tam. Ona za půl minuty. Protože já si už neuvědomuju, jak ono se to předtím dělalo s tou anomálií. Jestli já mám teďka postavit ten základní počítač a přesto zjistit nějaké ty souřadnice nebo něco, nebo jak já to mám vlastně udělat. Jo, že když já dám teďka P, dám to probuzení, vydej se do vesmíru hledat stopy galaxie. Mapa galaxie. Tak, já jsem akorát teďka potřeboval na půl hodiny odběhnout do garáže, takže už jsem zpátky. A absolutně nevím, co jsem dělal, než jsem to stopnul, takže sorry. Tak. Já jsem chtěl přiletět na nějakou planetu s tím, že tam postavím ten počítač. A následně vlastně potom můžeme, jak se tomu nadává, buď to začít stavět novou baseku v jiné galaxii, což mi přijde na jednu stranu zbytečné. Na druhou stranu nevím, jestli to není potřeba ten počítač k tomu, aby jsme objevili souřadnice, nebo jakoby jak přivolat anomálii k sobě. Ty vole, co to je za planetu? To mi blbne grafika, nebo to jsou fakt objekty? Ale jako vypadá to, že tady na téhle planetě nejsou žádné nehostinné srance. To je víceméně všechno v klidu. Fakt, že jo, ty jo. A co je toto? To mají být jako místní kameny, hádám. To má být zvěř? To je zvěř, ty vole. Neposrala se mi grafika. Jen tak jako čirou náhodou, co to je? Jo, to je ta dráha tady, jo. Nože dobrá. Já si teda tady natěžím jenom rychle měď, nějakým rychlým tempem. A začneme tady stavět, možná bych tady fakt i udělal tu baseku, protože nejsou tu sentinelové, nejsou tady žádné negativní jako podmínky pro žití. Vypadá to tady jako celkem suprově, je tady měď, nevím jaká další ruda tady ještě je a na nějaký ten přechodný domov to myslím bude bohatě stačit. Takže nám tady pozbíráme CU. Myslím, že to je to. Jakou mám měď teďka tu chemickou značku? CU, ne? Divaldy to tady vlastně napsané u to. Jo, CU, dobře, já na to, že jsem malem jako na základce propadl z chemie, tak si myslím, že dobrý, no. Teď by mě měla učitelka vidět, jaký jsem frajer. Jak znám ty vole periodickou soustavu prvku a tak. A tím končím. No, ale jako té mědi tady je fakt požehnaně, ty. Jaká možná do toho těží mají trošku jako kamene, ale já myslím, že té mědi fakt jako budeme mít velký dostatek i do budoucna. Takže
Takže asi dobrý, hele. Tak, jenom teďka, já bych chtěl najít aspoň nějaký kousek rovného povrchu. Ale fakt jako ta dráha tady vypadá zajímavě. Nebo jak kdyby ten prstenec. Ty vole. Co to je? Dospělý neurčitý květy. Produkuje hexabery? Što? No, hele, každopádně. Tady srovnáme teďka trošičku povrch. Třeba tady nějakým způsobem fungovat. A chci to být tady rovné. Tak. Teďka, základní počítač. Ten je z chromatického kovu. Zrovna. Tak, ukaž mi to. Já vím, že tady je ten pozemek volný. Tak, založit základnu. A ukaž svá tajemství. Tak, prozkoumej tuto planetu a hledej stopy, vzácné předměty nebo nové objevy. Nebo se vrát do vesmíru a prohledej novou planetu. VTF, já chci najít anomálii. Prozkoumej Nakfi Major, roztříštěná planeta. Archiv základního počítače k dispozici. Najděte svého dobrodince. A jak? Monolit odhaluje podivnou zprávu. Vesmíru hledá stopy pomocí mapy galaxie. Aha, tak asi nic, no. Hele, tak to tady zrušíme, letíme pryč. Já jsem si to měl přečíst nejdřív. Je to pěkná planetka, ale... Jako mít hnedka, jako op, nebo vedle svojí, vedle galaxie, kde mám bejsku, mít další bejsku, mi přijde pitomé. A jelikož neumím si pořádně přečíst, co mám dělat, takže... Jsem asi idiot, no. No, to je jedno. Letíme teda do vesmíru, zkusíme najít jinou teda galaxii a možná v té najdeme už nějakou tu anomálii. Mě na jednu stranu zajímalo, když to zabiju, co z toho mi padne? Hexjádro? A k čemu to je dobré? 32 jednotek. Tato podivná energetická koule neustále vybruje vydává nízkofrekvenční dron. OK. Vydává variace vzorů. Mírné variace vzorů se opakují stále dokola téměř, jako by se snažila předat zprávu. No jelikož to je z nějaké jako formy života, tak je jasné, že se to bude snažit jako se mnou komunikovat a říct mi to, hej čuráku, proč mě zabíjíš? Ale, no, nic už. Takže letíme teda do vesmíru. A hádám, že asi až kousek dál bude možnost odcestovat někam dopryč. Dobře. Hele, máme tady nějaké komunike. Nejsi sám. Prosím, identifikuj se. Opustil jsi mě, proč jsi... opustil. Što? Samozřejmě, že bys řekl. Že bys to řekl, samozřejmě, že by... Blablabla. Zeptej se, s kým mluvíš. A je ticho. Dobře, tady mám nějaké souřadnice, ty míří tam. Já to vezmu rovnou. Jak v Boratovi, jak si vybíral to auto. Já to nechci říkat jako do toho videa, ale myslím, že tu scénku si každý vybaví, jak tam prostě se ho ptá. A jak rychle, záleží podle toho, jak byste rychle do nich najel. A on, prudce. Tak asi tak nějak já jsem teďka vystartoval, no. Kolik máme ještě? Pár vteřin, dokud se tam nedostaneme. Ale fakt divné, myslím, že ta anomálie teda jako přijde dřív, no. Bohužel, já už jsem to chtěl v tomhle videu jako nějak završit. Ten, jak kdyby pseudo tutoriál. Já to beru prostě do té anomálie, že to je tutoriál, pak už to je jedno. Takže,
asi se mi to nepodaří, možná jo, možná ne, jako já nevím ani jak dlouho už tohle video má, ale nechci zase to zbytečně dlouho přetahovat. Hele, padají asteroidy, přeji si něco. Dobře, tady není ani místo na přistání, tak to necháme asi tady, tak stůj. Hádám, že stejně budu muset jít tady dolů, jako k té bejsce, takže. A tak přistaň, ne tam. Kristovanoho. Já to nepoběžím zpátky, já chci přistát ty vole úplně někde jinde. On přistane tady, ale jako kdyby to byla ta... Jo jo, 700 metrů, určitě běžím. Určitě běžím. Hele, ale když jsme tu, na se tu kouknu, co tu je aspoň. Jen dobrý. Analytik. Analyzuješ co? Luburgathiati. Dobře. Dej obyčejný kov. Neobyčejný kov. Dej vzácný kov. Dám mu vzácný kov. Položil si křemíkovou ruku. Jo, jeho křemíkovou ruku. Já jsem se lekl, že já mám křemíkovou ruku. Já mám... Já nevím ty vlastně, já mám ruku. Tak asi můžu vybrat, jaká rasa jsem, ale... Nakup komponentu. Já můžem nakoupit komponenty, nebo... Kurně, mě nezajímá text. Nákup plánu. Výkonný boční procesor vložený do skenovacího systému, bla. Ale nemáš, máš. A máš. Máme to doma. Je to lepší? Když to porovnám, je to lepší. Je to mnohem lepší. Ale je to drahé. Kurně. Tak. My totiž teďka můžeme. Tak jo, stal se takový nemalý problém. S tím, že já videa nahrávám na SSDčku, kde mám systém a hry mám normálně jako na HDDčku. Vím, že to není úplně optimální dneska, že každý už to má na SSDčku, ale to je jedno. Jsem zjistil, že vlastně druhá část videa byla jenom napůl natočena, protože se mi ten disk přeplnil a ono se to stoplo. Takže asi nějakých 10-15 minut jsem prostě mluvil jen tak jako sám pro sebe. No, každopádně, to, co jsem tam předtím říkal o tom multitoolu, tak vlastně ten paprsek, co tam byl, tak vlastně nám zpřístupní těžit jak kdyby větší kameny a nějaké ty těžší jako nerosty. Nebo jak kdyby ty větší naleziště, když to tak řeknu, že místo toho, aby jsme těžili feritové kamínky, tak budeme těžit prostě jako ty velké už čisté ferity a nějaké ty kondenzované uhlíky a prostě tady další ty srandy. Našel jsem anomálii, muselo se zaletět vlastně na to místo, kde měl být ten dobrodinec. A vlastně následně jsme měli vyletět do vesmíru a ta anomálie vlastně nám vyslala nějaký rádiový signál a pak k nám přiletěla. My jsme si potom tady museli vlastně promluvit s takovým jedním knězem, já jsem tady potom ještě i říkal, co tady vlastně je, jak to funguje a tak dále. Takže teď to zopakuju, prosím, pěkně znovu. Máme tady prostě tady toto, ta anomálie funguje jako lobby pro všechny hráče. Jak z ní vyletíš, tak seš prostě ty sám, jo, máš svůj svět, všechno, ale jakmile vletíš do anomálie, tak se objevíš v takovémhle lobby. Každý tady má nějakou svoji loď, třeba tady, tady tenhle ten raketoplán, nebo tady tyhle ty nějaké základní další hovadiny. Jo, tam je třeba zachráněná loď, tady jsou ty bojové začáteční lodi a tak. Potom tady vlastně, kde to je Nexus, tady z tohohle místa vlastně se dají sbírat úkoly, můžeš dělat sám, nebo s kamošema, nebo s hráčema, to je jedno. Já momentálně k tomu ještě teda nemám přístup. A vlastně můžeš dostávat buď jednotky, nanity, anebo quicksilvery. Jak já jsem to hrál prvně, tak jsem si říkal, že ty quicksilvery budou něco úplně luxusní, těžko získatelná měna, za kterou si budu moc kupovat prostě úplně ty nejtopovější věci, co tu jsou. Hovno.
Může si koupit prostě doplňky a nějaké efekty a ještě k tomu na určitou dobu. Takže je to úplně k prdu. A tady nahoře, dobře, mi poskočil teďka hlas. Tady vlastně tady tomuhle barmanovi, barmance, nevím, co to je. Můžeme dávat jak kdyby nějaké zrovna věci, co ona potřebuje výměnou za nanity. Tady zrovna hráč nějaký, tady NPCčka standardně. A vlastně s tím, jak nám se odemíkají různé ty milníky a tak, tak vlastně my potom můžeme tady u tohohle Arese vlastně ty milníky a ty data, co my máme, vyměnit taky za nanity. Je to docela dobré, já jsem těch nanitů teďka za to dostal jako okolo 200 plus minus autobus. Tak, ale hlavní věc, co tu je, tak je vlastně tady ta řada terminálů. Jo, tady si můžeme kupovat vlastně nějaké vylepšení na terminály, a na exoskelety. Jakožto třeba lepší pohon, a nějaké ty, jak se tomu říká, prostě proti tomu prostředí nějaké štíty. Tady nějaké zbraně dokonce, lepší ten těžící paprsek a další hromada věcí. Uhni, hajzle. Tady si vlastně můžeme kupovat nějaké ty plány na výrobu součástek, jak jsem předtím říkal. Já už mám právě koupený mikroprocesor. Dokonce jsem tady, myslím, kupoval i nějakou další srandu. Ne, nekupoval. Tak ne. Se mi to motá trošku. Tady vlastně si můžeme potom vyrábět nějaké cenné srandy a prodávat. Já nevím, k čemu přesně to je. Ne, nikdy jsem tady toto nevyužíval, zatím to nemám ani v plánu. Tady si pro změnu můžeme vyzkoumávat lepší věci na ten multitool, co my máme, jako třeba místo kanonu můžeme mít v rokovnici nějaké minomety a další srandy. Tady vlastně výzkum exoskeletu, nebo co to je? Exoobleku, tak, nemůžu mluvit. Jak jinak. Tady vlastně si zase můžeme kupovat nějaké vylepšení, třeba na jetpack, nějaký překladač, který já jsem upřímně měl koupený a nějak mi to nepřekladalo nic. Potom tady máme prostě nějaké přesměrovávače kyslíku, to nám vlastně přeměňuje jak kdyby něco na kyslík, nevím co to má být. Tady máme třeba slabší verzi a to jenom zvyšuje nádrž na podporu života. Nějaké hazmat rukavice a osobní rafinérka. Ta osobní rafinérka je hodně užitečná a já si to asi s velkou pravděpodobností, jestli na tom zůstanou peníze, tak to koupím rovnou a ne, nekoupím. Ale jde o to, že my nemusíme potom stavět, jak kdyby tu rafinérku na zemi, že si to prostě tady si dáme do toho slotu a můžeme to potom rafinovat přímo v tom batohu, vlastně co máme na zádech. Kdyby tady tenhle ten debil nestál, tak ukážu vlastně i hlavní věc, co tady je. A to je, jak kdyby na odemykání různých bloků, zařízení a dekorací. Prostě je tady toho fakt hodně. Ale k tomu potřebujeme zachráněná data, tady si můžeme dělat valcové místnosti a další, jak kdyby řady tady těchhle z těch jak kdyby obloukových staveb, pak tady máme nějaké prefabrikátory, nevím vůbec, co to znamená. Ale hlavní, co mě třeba tady vždycky zajímá, je vlastně ten technologický modul. My to máme v té menší verzi na té basece, tady to je mnohem rozšířenější a my potřebujeme střední rafinérii. Protože potřebujeme nějakou speciální rudu na nějakou tu brokovnici. Tady si můžeme ty dopravní moduly, jak kdyby odemykat, máme ten první jeep, potom už záleží na nás, jestli tady chceme, nevím přesně teďka k čemu tady toto. Ale máme tady nějaký ten podvodní, nějakou tu podvodní hovadinu, minotaura. Ne, tak tohle je podvodní hovadina a tady toto nevím co je. Nějaké znašedlo zřejmě. Potom nějaká motorka, nějaký nákladák, to je jedno. A vlastně tady jsme potom na nějakých hlubokomorských komorách. A už jsou tady dekorace a různé tady tyhle ty srandy. Tak. A ve finále, co je tež ještě jako moje oblíbené místo, tak vlastně je tady tenhle ten výzkumník na hvězdné lodi. A jak já jsem předtím říkal o těch různých planetách, tak vlastně tady si můžeme koupit ten kadmiový, emerylový nebo indiový pohon a to nám vlastně potom odemíká nějaké ty další jak kdyby soustavy. Potom tady ještě nějaký nouzový warp, který jsem myslím nikdy ani nevyužil. Ale hlavní věc jako tady na toto je mít co nejlepší třídu té lodi nebo případně toho multitoolu
a celkově jakoby těch věcí, do kterých dáváme ten modul. My to máme třeba teďka máme Bčkový multitool, zároveň máme Cčkovou loď. Jo, a tady ty sloty jich není moc a s tím, že třeba budeme mít S-kovou, tak těch slotů tady bude více jako řád, bude to rozšířené a teda a teda a teda. Takže toto v pozdější fázi bude hodně důležité mít jako tu třídu co nejlepší a ty sloty na to mít nějaké volné. Takže každopádně doplnil jsem to, co mi tady chybělo, ten tady na mě čumí nějaký degeš, dej pokoj. No, dobré. Takže já doufám, že se ti video líbilo a určitě se koukni na další. Hele, ty vole, tady ten je nějaký otravnej. Odmítnout, nebudeme kamarádi, vole, pal do řiti, já jsem solista. Chápeš? Nazdar. Čus. Jenom ještě takhle na závěr, ten frajer mi teďka tady dal nějaké části hvězdné lodi za 240 mega. Jo, takže radši jsem si říkal, že udělám ještě kousek tohohle videa, než abych byl potom označený za nějakého cheatera.